jedna. Start. 80, pravá full. Váže horizont, 20, pravá 3. Do levý full. 80, horizont, brzdy, pravá 6, 7. 150. Horizont půst 7, 100. A pravá 2, 3, 4. Do levý 4. Do brzda horizontu pravý 6. 80 dolů. Levá 4, 5. Do brzdy levý 9 zadu. 30. Horizont levá full 80 a pravá 9. 50 dolů, horizont do levý 3, 4, brzdy pravá 9 na téčku. 3, 4, 50, pravá 2, full, do levý 2, brzdy levý 8, 8. Do pravý 2, 2. Do horizontu levý 6, úzký, 30, levá 3 dolů, 30 a levá 6 most, do pravý 8 na téčku, do pravý 3, 80, pravá 3, do pravý 8, do levý 3, 5, 3, váže horizont, 20 a levá 9. Do levý 8. Levá 9, do levý 8. 50, dole pravý 9. 150. Pravá půl, 50. Levá 3, váže horizont, do pravý 3, půl, 50. Levá 3, půl, 200. Pravá 5, 200. 200. Levá 4. Váže horizont pravou 4, full 80. A pravá 5. Brzdí do levý 8, mostek, bacha. Levá 8. Do pravý 4. 80. Pravá 4, do levý 4. 30 a brzdy pravá 6, mostek. 30, horizont levá 6, 100. Pravá půl, 50. Pravá půl, váže levou půl, 50. Levá 4, půl, 100. Levá 5, do pravý 33. 50. Levá půl, 150. Pravá 3, půl, 30. Levá 3, váže pravou 34, 50. Pravá 5 na křižovatce. 60, pravá 5. 50. Levá půl, do levý 5. Do pravý 6. Do horizontu levý 3, 6. 80. Horizont levá 3, 20. A brzdy pravá 6 na šot. Do pravý 3, do levý 5, 6. 50. Pravá 6. Do levý 6 bláto. Do pravý 2, do levý 4 dolů. 50 a brzdy pravá 8, do levý 6, 6. Do levý 6, 6. 30 nahoru. Levá 3, do brzda horizont, pravý 6, 8. Pravá 6, 8. Váže horizont, levou 3. Do levý 5, váže pravou 4, 5, 3 u baráku, do levý 4, 30, pravá 4, 5, váže horizont středem, do pravý 1,
do horizontu levý 3, jed vlevo 30 a brzdy pravá 5, do levý 4, 5, brzdy levý 10, do pravý 8, 50 dolů, značka pravá 5, do pravý 5 na téčku, 50, levá 4, půl, 30, levá 5, do pravý 24, 30, pravá 3, 80, pravá 3, u cedule 80, a levá 4, 4, 3, 4, 4, 4, 3, odlouhá, a 80. A horizont pravá 5, hodně zlevá 200, levá 4, 4, 80 dolů. Pravá 34. Pravá 34, 80. Cedule pravá 3, do levý 3, 100. A levá 6, 7 na křižovatce. 100. Mostek středem, dalších 100, zase mostek 50 a pravá 8 zleva na téčku. Do levý 4, full, mostek 50, levá 4 dolů, do pravý 3, 30 a horizont pravá 6, 300, 300, horizont středem 80, levá 4, brzdy 20 a horizont pravá 8 do úzkýho, levá 4, brzdy 20 a pravá 8, 300, pravá 2, do pravý 4, do horizontu levý 4 kope. 80. A brzdy levá 8 do úzkýho na mostek. 50. Pravá 2, do pravý 8. Do levý 44 přes horizont. 50. A brzdy horizont pravá 8. Pravá 8. Do levý 5, 50, pravá 6 klouže, do pravý 6, 7, 7, 30, horizont levá 6, do horizontu levý 6, do horizontu levý 5 dolů a váže brzdy pravou 8, 30, levá 7 zadu, váže levou 3 full, do pravý 2 full, do levý 32, do pravý full, do levý 1 2, váže horizont 30, horizont 7 50 a brzdy úzký pravá 6 u baráku, do levý 5 5, do pravý 3, do pravý 3, ještě jednou do pravý 3, do horizontu pravý 8 a do levý 9 na téčku. 200, 50, pravá 3 full, 200 kolem svodidel a levá 5 na konci, levá 5, 200, 200, pravá 5, do levý 3, 50 a pravá 6, 7, 50 a levá 4, 4, 80, levá 4, full, 500 a bude cíl. Drž, drž, drž. Dobrý.